Vítejte u nové pravidelné série Profíci. V ní vám představíme zákulisí Innoči i několik zajímavých povolání. Dneska se podíváme za inspektorem plynárenských zařízení. Já jsem tady už v olomoucké šatně Grid Services s Michalem, což je inspektor plynárenských zařízení. Ahoj. Ahoj. Co je teda hlavní náplní práce inspektora? To je hlavní náplní práce je kontrola těsnosti plynárenského zařízení. K tomu spadá ještě vytýčení, křížení, výměna plynoměru a samozřejmě důležitá je pohotovost. Tak super. Tak jdem na to. Nejzbaví, tak jak jsem říkal, že člověk je není zavřený někde jako v budově nebo v nějaké, ale je venku. Další věc je i ta samostatnost vlastně při té práci. Jsem i mistr světa, dokonce několik pětinásobný. Teď, v raftingu. Teďka jsme ve vesnici Droždín. Tak, uhafana. Nazdar. Pes je prostě nejlepší přítel nejenom člověka, ale i inspektora plynových zařízení. Mluvili jsme o vytyčování, což je vlastně proces, kde zjistíme, kde je plynovod, abychom potom věděli, kde postavit novou přípojku. Je to tak? Je to tak, ale je to hlavně z toho důvodu, že většinou to děláme pro firmy, které staví kanalizace, vodovody, elektriku, všechno možné. Tady se naplním s přístrojem a ten nám vlastně přesně bude ukazovat, kudy ten plynovod a vlastně plynárenské zařízení vede. Tak a tady nám jde hlavní řád, tak jich nejvíc takový tečko. Jo, jasně. Tady ten pokov změříme, otevřeme ho a zkontrolujeme vlastně zařízení. Wow. Jestli je v pořádku, jestli není zasypaný. Vidím, že to je v pořádku, přístupný to je. Tímto promě tady vlastně končím, už to zase. Kolikrát jako, že lidi spíš volají, že cítí plyn. Pak člověk ve skle, samozřejmě projde to, plyn tam nikde neutíká a zjistí, že opravdu třeba zněly jablka nebo nějaká jiná chemie, no, takže spíš to tak člověk jako... Takže dá se říct, že špatně udržovaná lednička tě někdy vytáhla z postele ve dvě ráno. Ano, přesně tak, ano. Ale na druhou stranu lepší, aby ti lidi zavolali, než aby pak se něco stalo. No, jasně. Přesunuli jsme se na naše poslední dnešní místo. Tak, jsme kousek od Droždína, jsme na vysokotlaku, jsme na trasovém uzávěru a budeme tady vlastně zavírat a odplynovávat potrubí, aby bylo připraveny na opravu. Bezpečnost je na prvním místě, práce se provádí ve dvou. Máme na sobě Nomexové oblečení, helmu, kuklu. Každopádně určitě sport k tomu pomáhá. My moc děkujeme Michalovi za rozhovor, jak sami vidíte, ještě má plné ruce práce. No a mezi tím, než si tuhletu práci dodělá, určitě nám dejte pod tohleto video like a napište nám do komentáře, jakou profesi byste chtěli vidět někdy příště. No a to bude už úplně všechno a mějte se.